Zdraví lidi, doufám, že makáte na své imunitě. Hezky dýcháte, hezky chodíte ven cvičit. No a když už jdete cvičit na workoutové hřiště a spoustu lidem to tam třeba jde hodně dobře, tak nenechte se tím rozhodit a takový základ, co byste měli dodržovat, tak nepřeceňovat vlastně ty své síly a netlačit tam zbytečně 10 hybů nebo různých opakování, když vám ta technika zkrátka nejde. Takže dodržujte techniku a vždycky se snažte přemýšlet, jak si pomoct. Jo? Takže už jsme tady měli expandery, doporučuji, v Intersportu mají. A taky můžete zvolit tu překážku, dát třeba nohy na zem a udělat ten daný cvik s nohama na zemi. To je vše. A taky doporučuji sebou nosit ručník. Teďka na zimu už jak přituhuje, tak si to vždycky hezky utřu tu hrázdu, ať mi to neproklouzne, ať se nezraním, zápěstí a tak dále. To jsou takové základní pravidla workoutového hřiště a já už se na vás těším v neděli na očko Facebooku v 10.00. Doufám, že budu mít dobré počasí a něco dalšího si ukážem. Čus! Dnes lidi, vítám vás opět na workoutovém hřišti, stále makáme venku, držíme se v kondici a vůbec nás nezajímá, jaké je počasí. No a co si řekneme, jak se cvičí břicho? Už jsme si spoustu cviků ukazovali, ale když ho cvičíme venku, tak je tam taková ta klasická chyba, nebo chyba. Můžete to tak klidně dělat, ale myslím si, že to není zrovna OK a já doporučuji nehoupat se přitom, tak jak už jsme si řekli u jiných cviků, tak vlastně, když se cvičí břicho na workoutu, na hrazdě, na bradlech a tak dále, tak se lidi u toho houpou a nemá to takový efekt. Takže doporučuji pro začátek najít si nějaké žebřiny, já je tady zrovna nemám, a někde se opřít zádama k stěně. Já zkusím použít tady tu ceduli, je to trošku nepraktické, ale aspoň uvidíte. A ta vás nedonutí vlastně se houpat, protože máte zafixované záda. Pokrčím nohy, je to nejjednodušší varianta, nádech a pomalu dolů, nádech. A vlastně tím, že to brzdím, tak už makám jak cip. Většinou je ta chyba v tom, že ty lidi udělají nahoru rychle a dolů ty nohy nechají jenom spadnout. Takže učte se brzdit ty nohy a těžší varianta je například pak, když ty nohy natáhnete. Myslete na to? A zítra si povíme, jak postupovat dál a opět se zlepšit. A mít pořádné buchťáky. Čau. Zdar diváci, co nechcete být dřeváci. Dneska pokračujeme v cvičení na workoutovém hřišti a budeme břišáčky. Už jsme si řekli, jak začít, už jsme si řekli, jak dělat sklapovačky, nebo nazývejte si to, jak chcete. Cvičení břicha na hrazdě a dneska cvičení břicha na bradlech. Zase, podle mě je to jedno z nejtěžších cvičení, protože tam musíte být ve sporu, musíte mít uši od ramen co nejdál, takže se tam furt aktivní v těch ramenou, zároveň musíte vyvažovat to, abyste se nehoupali. Takže zvedám nohy, buď pokrčené nohy, nebo potom můžete zvedat klidně natažené, nejprve levou, pak pravou, střídat to, potom to spojit, zvedat obě dvě nohy a zkrátka vymýšlet si různé další varianty, zvednout ty nohy třeba až úplně k hlavě, když zvládnete. Tyjo, to je těžké, musím ještě zamakat, je na čem pracovat. Ale dolů vždycky brzdit, jo? Ať to není něco houpavého, šíleného, ať víte, co cvičíte a pořádně zesílíte. To je vše, uvidíme se zase zítra, když si řekneme o workoutovém hřišti něco víc a nějaké tipy, triky a tak dál. Čau. Zdraví lidi, máme tady další díl Nebuď dřák, dej si tělák, jsme opět na workoutovém hřišti a máme tady pro vás další tipy. Určitě, jak už přituhuje, je tam rosa, tak si hlídejte, ať ta ocelová konstrukce je suchá, takže já sebou nosím ručník. A nebo doporučuji koupit si v Intersportu kostku magnézia, hezky si takhle nachystáte ruce, aby vám to nějak neproklouzlo. Další tip,
kdo trpí na zápěstí a bolí ho to, že nemůže vlastně cvičit, dělat kliky, různé tady ty věci, vlastně to zápěstí prostě trpí, buď zavázat nějakým obvazem, anebo doporučuji cvičit na bradlech. Jo, tím, že to zápěstí máte rovně, ono už tolik netrpí a můžete v klidu posilovat ruce jakýmkoliv způsobem, protože už zkrátka na to zápěstí není takové pnutí. No, můžete ty kliky dělat samozřejmě na zemi, ale vidíte, že teď zápěstí mám krásně takhle, nějak si je nepodlomím, jo, cvičím takhle hezky a můžu hezky takhle využít bradla. Takže kdo má problémy se zápěstím, klidně si zamakejte takhle. Uvidíme se zase zítra, já se na vás těším, nebuďte dřeváci a buďte těláci, čau! Zdravím lidi, já vás vítám u pátečního workoutku a aby jsme nebyli takové masla, tak si dáme dneska hardcore cvik. Jsme tady dokonce na to dva. Čau, vole. A dáme si back lever, což je takový základní cvik, takový ten trošku jako těžší, jo, workoutový, jo, ale myslím si, že to zvládnete. A no nic, jdeme na to. Základ je natáhnout nohy jako deska dozadu a zafixovat ramena a ruce, zpevnit břicho a být prostě jak deska. Takže ten první problém, který tam bývá, že se ten člověk prohne a visí tam tak nějak jako divně. Takže určitě zpevnit břicho, ať jste jako kdybyste snědli pravítko. Jak začít? První pokrčené nohy, potom zkusit třeba natáhnout jednu nohu, střídavě, levá, pravá, potom natáhnout třeba obě dvě nohy, tak do písmena Y, a pak nohy dát k sobě. Až už budete mít jistotu, že to všechno zvládáte, vydržíte v tom a je to top. Dřevák nám to tady mezi tím ukáže. No to je nic moc, musí ještě zamakat. Každopádně vy to zvládnete líp, těším se na vás zase v neděli v 10.00 na Očko Facebooku, kdy bude živák. Čau. Je, Káťo, jsi to ty? Čau. Honziku. Co tady děláš? Tak jsem si šla chvilku číst, no. A není zima? Je, už jo. A nechtělo by se to trošku jako zahřát? No chtělo, ale jak se mám zahřát knížkou? Třeba sportem? No, já moc nesportuju. A pojď, to zvládneš, já tě něco naučím. Jo. Tak jo, tak to vyzkouším, ale nemám nic na sebe. A je moderní doba, to zařídíme. A jak? Třeba tak. No vidíš. Jo, tak to je super, to beru. Tak já myslím, že jsme ready. A kdo nezná Káťu Pechovou, tak je to především herečka. Máš nějaký instač? Mám Káťa.Pechová. Naházejte jí tam follow a dneska, nebo vlastně celý týden, budeme spolu makat a ukážeme si, jak cvičit v chladném počasí. Takže vybavení máme, máš termo? Mám, může být tohle? Přesně tak, jo. Termo. Další věc, kterou doporučuji, tak nádech nosem, výdech pusou, ať ten studený vzduch nedýcháte pusou do sebe. No a rozcvička, takže jdeme se rozcvičit, ať se zahřejeme a budeme pokračovat zítra. Těšíme se na vás. Dáme tak. Si panáka. Takhle ráno? Ne, tohle. Jo, to... Dobře. Nazdar diváci. Dřeváci. Máme tady další epizodku, jak se zahřát venku, jak si zacvičit třeba na takovéhle lavce s Káťou Pechovou mimochodem. Takže rozjedem to. Takový cvik pro mě ideální. Například tady ten. Teď zkusíme něco lehčího. Půjdeš do takového kliku. Můžeš si dát nohy malinko od sebe. Perfektos. A zvedáš levé koleno, pravé koleno. Na střídačku. Dopředu, jo? Ano, takhle krásně. Super, teď to zkus zrychlit, ať je to takové šupky, šupky. Dýchat. A už cítíš určitě bříško a trochu ramena. Jo. Tak, pauza. Nohy k sobě a teď zkusíme křížem. Koleno jde pravé k levému loktu. Přesně tak. A střídáš, dýcháš. Perfektos. Takže to jste měli takové tři posilovací cviky na břicho. Stačí potkat lavku, vyběhnout si ven a užít si to. A je to cítit. Tak doufám, že budeš pokračovat a uvidíme se zase zítra. Tak já jdu ještě, to jo. Makej. Čau. No pojď, jedu.
Nazdar diváci. To nechcete být dřeváci. Jsem tady opět s Káťou a ukážeme si další cviky, triky, co můžete dělat takhle v parku na lavičce. Dneska dáme kliky a dipy. Takže lehčí varianta, pojď tady. Já si dám tu těžší. Ano. Jo, jdeš rukama do kliku, nohy klidně dál od sebe, ať to máš jistější. Nádech, výdech a jedem. Jo, zvládne to každý, zvolte si každý svoji variantu, kterou zvládnete. Trošku mi to tady vrže. No, asi dlouho necvičila. Tak pojď na dipy. Ty budou vypadat takhle. Jo, zhruba. Okay. Poladíme si to. Zadek. Ruce co nejvíc k sobě, jo. Zadek co nejblíž. Jo. Lokty držím u těla, nedáváme daleko od sebe. A jedeš. Nádech, výdech, nádech. Super, bomba. A cítíš tady ty tricáčky. Uši a ramena co nejdál od sebe. Tak já dám ještě těžší variantu. Ještě máme čas chvilku. Těžší varianta. Tak, to je pro dnešek vše. My se na vás těšíme opět zítra. Sportujte, makejte na sobě a nebuďte líní. Čau. Čau. Tady diváci. Čau. Co nechcete být dřeváci, máme tady další epizodku, jak si zacvičit venku v chladném počasí, rozcvičení jsme, všechno máme, vybavení máme a dneska si dáme takovou koordinaci, cvičení na nohy, položím, vytáhnu, vyměním nohu, vytáhnu, kdo chce, může potom přidat výpad, oh, teď jsem málem spadnul a jedem, tak si to vyzkoušej. Tak jedu nejdřív základ, jo? Nejdřív základ, klouby hezky nad sebou, máš to super, levá, pravá. Tak a zkus ten výpad dozadu ještě přidat. Zároveň taková koordinace. Perfektos. Můžete to potom i střídat a to už je potom úplně brutál na bednu. Něco těžšího. Jedna noha. Pomaličku jdu dolů, jemně se dotknu a jdu hned nahoru. Jo, makám jak cip. Jedna noha, pak vystřídám. Pomalu pouštím dolů, zas druhá noha. Nezapomenu po sobě uklidit tu lavičku, ne? Samozřejmě, pokud budete mít zablácené boty, nezapomeňte vždycky lavičku očistit, bo se na ní i sedí. Uvidíme se zase zítra, díky za připomínku. Čau. A čau. 3, vstávej, teď chrápeš. Ty už jsi tady, sorry. Co máme dneska? Nohy. Nohy. Takže dáme takovou variantu. Ukáž, tak opatrně zabírá hlavně ta noha, co je tady. Jo, a jedeš, vyzkoušej to. Tady možná budu potřebovat tvoji pomoc ještě. Tak jo? zkusíme samozřejmě nohu víc dopředu. Ano. Důležité, špička rovně a tam, kam vede špička, směřuje koleno. Tak pojď. Nádech. Super, bomba, zkus druhou nohu, tak, nádech, koleno tam, kam špička, ano. Klidně se víc přidrž, jo, ať, bomba. Tak, další varianta, kdo by se chtěl naučit třeba dřep na jedné noze, tak jde, takhle, jo, ukážeme si to na Káti, když už mě teda probudila, pomalu dolů, snaží se to udržet, teď s nožmo, postavíš se, druhá noha a pomalu dolů, snažíš se to udržet, dosedneš s nožmo a tak pokračuješ do nekonečna, až to potom zvládnete klidně na místě. Tak to bylo pro dnešek vše, doufám, že se uvidíme v neděli v 10.00 na Očko Facebooku, kdy bude živé vysílání a možná se přidá opět Káťa Pechová. Možná. Mějte se. Čau.